Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám již známý ekonom, makroekonom Karel Janko. Karle, vítej a předávám ti slovo, protože jsi si pro naše posluchače připravil pár informací, takže je to na tobě. Tak zdravím všechny své přátele, všechny posluchače v Čechách a dokonce i na Slovensku, od kterých dostávám informace. Jako v minulém pořadu se i dnes zmíním o dvou hlavních problémech zatěžujících občany naší země a na závěr bych chtěl ještě okomentovat a oglosovat jenom krátce pár věcí, které se udály. Jednou z těch hlavních problémů je inflace a druhou je totiž válka na Ukrajině. Tak se na to podívejme podrobněji. Inflace. Jak vznikla a co s tím udělat? Doposud inflace vznikala v důsledku zvýšeného množství oběživa, tedy převisem peněz v oběhu, emisí peněz Národní bankou, peněz, které nejsou kryté zbožím nebo službami. S digitalizací bankovní sféry se k tomu navíc ještě přidala i možnost emise virtuálních peněz z bankovních úvěrů. I když je to hlídané národními bankami, tak přesto prostě ten převis tady je. A další zdroj zdražování, které sice není vázané na množství oběživa, ale tkví v monopolizaci obchodního sektoru, kdy 95% potravinářského zboží prochází pouze 8 zahraničními obchodními řetězci. A ty si s námi dělají, co chtějí. Všechny tyto alternativy se u nás v republice spojily a projevily se jako důsledek politiky obou dvou dosavadních vlád, a to jak Babišovi, tak i Fialovi. Obě vlády skočily na lep covidu, obě skočily na lep ekonomické, respektive energetické transformaci, to je Green Dealu, uhlíkové stopě, elektrodebilitě, jak já říkám, a obě skočily na lep rusofobii, možná i deep stateu, a obě mají máslo na hlavě, a hodně másla na hlavě. Prvním důsledkem jejich politiky bylo proto ochromení ekonomiky v důsledku lockdownu s následnou ekonomickou krizí, s drtivou inflací jako kombinace legalizované korupce obyvatelstva a submisivity naší vlády k Bruselu a Washingtonu. Inflace neboli růst cen činí v České republice za poslední 3 roky přes 30%, a od roku 2016 téměř 50% měny. Stáhnul jsem si statistiku a mohu to doložit. Je to krásná ukázka z toho, jak zbavit obyvatelstvo životních úspor. S tou 50% inflací od roku 2016, abych to znázornil, tak v podstatě máte polovinu hodnoty těch peněz. Polovinu, jste na polovině. Ruku v ruce s tím jde i výše schodku státního rozpočtu, kterým to museli zalepovat a který za poslední 3 roky činí 1 150 000 000 000. 1 150 000 000. To je bývalé 2/3 bývalého státního rozpočtu. A letos tam přibude ještě dalších 300 miliard, odhaduji. Pochopitelně, co by zdroj inflace. Celkové zadlužení státní kasy je již kolem 3 bilionů korun a stejnou částku tvoří i schodek veřejných rozpočtů. Důsledkem je i zvýšená, tím pádem i zvýšená úroková míra České národní banky jako snaha, její snaha o narovnání finančních poměrů. Ta má ale dvojí dopad. Tím, že stanoví to vyšší procento, zdražuje peníze tedy, nejen občanům, ale zároveň zdraží i pro investice podnikům, tedy i zdražuje i investiční výstavbu. Ve svém důsledku tím prodražuje produkci a zhoršuje konkurenceschopnost podniků i republiky.
Ta úroková míra 7% tu ale měla vyhlásit Česká národní banka již vloni podle mýho, a to na úrovni dokonce 10%, aby zasekla tu inflaci, byť to podvazuje ekonomiku, protože ten dopad se projeví v podstatě s jednoročním zpožděním až. A to je dneska pozdě. Celý bych to hodnotil jako boj drahých peněz s bojem s inflace, s inflací. Pro vaši informaci, ta inflace má dva zdroje. Tu importovanou a tu jádrovou. Tu importovanou způsobují zahraniční dodavatelé zvýšením cen svých dodávek a tu jádrovou způsobují naši výrobci a obchodníci a obojí se pak promítá v dodávkách na náš trh a na našem trhu. Nevím, jestli to staťák spočítal, ale já to odhaduji ten poměr tak půl na půl podle podílu zahraničních dodavatelů v našem hospodářství a výše naší inflace. A je tu ještě jeden zdroj, kdo to způsobil a proč. Kdo pak pobírá ty statisícové měsíční platy? Kdo pak lil a lije peníze do oběhu, aby si uplácel voliče? Kdo pak financuje neziskovky? Kdo pak platí všechny ty dotace, včetně Ukrajinců? A kdo pak akceptuje ty nehorázné zisky obchodních řetězců? Přitom je to zcela jasné, že v oběhu jsou peníze nekryté hmotou ani službami. A dokud tam potečou, nezbavíme se inflace. To je naprosto zákonité a nepopiratelné. Všechny prognózy a opatření naší vlády jsou v tomto směru lež. Přitom mnoho rodin ale nemá peníze ani na dostatek jídla, protože příjmová struktura obyvatelstva je nevyvážená. Já jsem to už probíral kdysi v nějakém tady pořadu o tom, jak tam jsou dva hrby příjmový. Ano. Jo? Ano. A bohužel prostě to je jenom pro... Dovolíš dodat jednu věc, nezapomeň řeč. Ty jsi mluvil o té inflaci, že od okolo roku 2016 to je o 50%. 50%, ano. To znamená, že tady se obávali lidi měny, nadávali na měnu. No. Ale měna v současné době a v současných ekonomických poměrech je naprosto zbytečná, ano. Protože ta měna měla za úkol zbavit lidi peněz. Ano. A inflace, která je záměrně udržovaná a prohlubovaná, těch peněz ty lidi zbaví taky. Takže ty obavy, které se tady říkali, že bude měna a já nevím, co ještě, není potřeba. Ne. Inflace nám sebere ty peníze stejně důkladně jako ta měna. A to jsem navíc, chtěl jenom dodat. Tak a navíc ještě, tady není zájem zkásnout ty nejbohatší, tak jako to bylo ve 53. roce. Že jo? To vůbec ano. Není. A to je velmi dobrý postřeh. V 53. roce ty nejbohatší měli mnohem horší než ty menší úspory. Jistě. Když to tady se okrádají ty nejchudší. Tak. Takže lituji hlavně mladé rodiny a samotné matky s malými dětmi. To prostě je bez diskuze. Úsměvná je spíše, či spíše k pláči, je současná masírovačka ve vládě a hlavně v parlamentě o úpravu státního rozpočtu. No to jsou akorát keci, prostě tohleto, řekl bych o čem. Vše jsou to jen o nepodstatné kosmetické změny náležitě propagované masmédií a navrhované za účelem zvýšení příjmu státního rozpočtu. Analyzovat to vůbec nemá cenu, prostě. Aby jsme se o jednotlivých položkách bavili, to prostě v té současné situaci je bezpředmětné, úplně bezpředmětné, to jsou akorát keci. Za úlitbu přesunu některých komodit zboží z 15% do toho nižšího 12% pásma DPH se musí podstatně zvýšit daň jiného zboží. A o tom vláda jako se vůbec nemíní bavit, protože vláda počítá s nárůstem výběru daní cirka o 150 miliard korun. Odkud pak to asi vezme? Trocha historie pro pochopení současného politického ekonomického stavu v Evropské unii.
Trošku odbočím do té historie, již jsem to tady také probíral jednou, ale nicméně stojí za toto zopakovat. Pro rozvoj lidstva definoval Římský klub někdy v roce 1970 následující potřeby a podmínky. Je to půda, voda, kovy, energie a pracovní síla. Zatím vším stojí veškerý pokrok obyvatel, respektive populace. No, země. Země, ano. Jen té poslední, čili té pracovní síly je dost a ještě budou přebývat. To nakonec čeká i naši republiku, že tady bude dostatek pracovní síly při tom vývoji, který je, a technologiích, které jsou. Ta pracovní síla dost a zbývající čtyři jsou ale do značné míry nedostatkové a jsou také exportovány z Ruska, což je především ropa a plyn, ale i kovy. A tak se Evropa a její světové monopoly snaží na ně mít gebír a přímo na nich mít palec. Bohužel co jiného v současné patové ekonomické situaci a krizi udělat, než se jich, tedy těch zdrojů, pokusit zmocnit válkou, a to prostřednictvím jimi ovládané nacistické Ukrajiny. Od roku 2014 korumpují Američané ukrajinské politiky, Nulandová přiznala 5 miliard dolarů Zelenskému, na to mladý Biden tam měl taky své zájmy v laboratořích a chemických laboratořích a biologických laboratořích. A firma BlackRock veselého kšeftuje v zemědělství. O 100 miliardových dodávkách zbraní nemluvě z celého světa. Mám link na video Jeffreyho Sachse, kde to popisuje. A to vše ve snaze dostat světové monopoly vlastnicky přímo ke zdrojům ropy, plynu, kovům a dalším surovinám v Rusku. A nakonec i klemné pracovní síle poté, co zotročili střední Evropu. Pro USA je to zároveň vhodná příležitost, jak si také přihodit polínko pod kotel, a to za účelem oslabení konkurenční schopnosti Evropské unie. Ta má 500 milionů obyvatel a silně jim šlapala na paty. A USA má jenom 320 milionů obyvatel a jde zu grunt. A za druhé pro zajištění své světové hegemonie, která s pádem dolaru ztrácí na významu. Důsledkem je tedy válka na Ukrajině jako dopad ekonomických vztahů ve světě i v Evropě a s dopadem do naší republiky. Nezapomeňme na to, že Amerika vydělala na obou světových válkách dodávkami potravin a zbraní a chce vydělat i dnes. To je celý kšeft tohleto. Informace k tomu za prvé světové války, jenom tak glosu, by to byly dodávky potravin, protože Evropa nebyla zatím zvyklá na frontovou válku zákopovou. A za druhé světové války to byly dodávky zbraní a materiálu. Ty trvaly od 41. roku do září 45 a celkový objem dodávek představoval částku 50 miliard dolarů. Já zase udělám vsuvku. Ano. Té první světové válce, takže před první světovou válkou nebyly Spojené státy vůbec světovým hegemonem. Ano. Ty byly ve vleku z tehdy světového hegemona a to byla britská říše a její Commonwealth, tehdy to byla velká říše britská, kde platilo, že nad ní slunce nezapadá. Ale první světovou válkou se vyšvihly Spojené státy, vydělali na první světové válce, tady v Evropě se probíhala nejvíc, vydělali tolik, že se rázem stala ze Velké Británie nepodstatná velmoc, bývalá velmoc. Druhořadá. A ten hegemon převzali Spojené státy. Takže proto oni tak dlouho váhali, než vstoupili do války, stejně jako ve druhé válce. 1917 a potom... A potom 43. Jo, to tak. Znamená, když už bylo rozhodnuto, de facto. Tak. Takže z té částky 50 miliard Británie dostala 31, Sovětský svaz 11 miliard, Francie 3
a pak Chiang Kai-shek dostal něco, Norsko něco a my jsme dostali 0,6 miliardy a zaplatili jsme za to ještě zlatem za války, které bylo převedeno ze Švýcarska do Velké Británie. A Spojených států. Tam byla taky, ano. Takže, jak se říkalo, zaplatili jsme si i kaničky od bot našim vojákům na západní frontě. Nejenom na to, ale my jsme museli převést část toho zlata ukradli Němci. Ano. Část našeho zlatého pokladu se převezla do Velké Británie před válkou, ještě by se to čekalo. A Velká Británie to postoupila Spojeným státům a tam jsme ve Spojených států o to zlato přišli jenom proto, že se tady znárodnil průmysl, který před válkou měli američtí. Akcionáři američtí, takže to zlato se vzalo na úhradu toho znárodnění, že jim ukradeno bylo ty jejich majetky. A z těho anglické části zlata se platily i ty kaničky do pod našich letců, který tam pokládali životy i za tu Anglii. Tak. Takže vše se toto dělo ten úvěr dle zákona o půjčce a pronájmu Land and Lease Act. A když jsem pátral po paritě dolarů, protože těch 50 miliard mi nějak leželo na mysli, prostě 50 miliard to zase není taková částka, podařilo se mi tedy pracně zjistit tu paritu roku 1940 ku roku 2020. Jo? Není to tak lehké tenhle údaj zjistit. A nicméně jsem zjistil na různých komoditách, že ta hodnota toho dolaru byla tenkrát 20násobná. Čili, že zinflaoval ten dolar na 5% jenom. Jo, 95% hodnoty dolary spadlo. Za ano, dobu. Ano. A od roku 50 desetkrát se to snížilo za 10 let, těch prvních, zřejmě tou válkou, ano. A od roku 50 to bylo dalších 10krát. Čili na tu dvacetinu, na těch 5%. Tento akt byl tedy v nedávné době, ten tedy akt Land and Lease Act byl schválen vládou i pro Ukrajinu teďka. Jo? Čili oni podle toho postupují. Za materiál poskytnutý spojencům platila tehdy americká vláda jeho výrobcům pomocí peněz získaným z dluhopisů svých. Ano? Čili oni na tom se paktovali taky. USA tedy dodávali a dodávají, mám toho další ještě detaily, bych mohl k tomu říct, ale ty nechme. USA tedy dodávali a dodávají i dnes vojenský materiál na dluh. Ale paradoxem je, že Evropa, tedy členské státy a Evropská komise se zavázali tento materiál zaplatit prostřednictvím úvěru od frankfurtské ECB, Evropské centrální banky a splácet to. No darebáci. Jistit to budou všechny státy Evropské unie. Kromě toho, že se mi chce říct, je to k zblití, velebný pane, tak říkám, ať si to zaplatí ten darebák, který to chce darovat a splácet. Já ne. Myslíte si snad, že se ta pravověrná fialová banda vzdá svých statisícových prebend, že se vzdá finančních pobídek, že se vzdá dotací a postů. Kde pak? Ta je v podstatě dle hlasování v parlamentu jedna ruka s tou opoziční pravověrnou bandou a žádné radikální systémové řešení, jako například zdanění obchodních řetězců a bank, obratovou daní, progresivní zdanění svých příjmů a dalších systémových změn se od nich nemůžeme očekávat v žádném případě. To prostě, to, když právě to, co jsem říkal na úvod, to vůbec nemá smysl se o jejich opatření, které v současné době rádoby konají, tak vůbec nemá cenu bavit. Jinak v Evropské unii jsou jenom 3 státy, které nemají takzvanou progresivní daň. To znamená daň, že ti výše příjmové obyvatelé a firmy platí vyšší daň než ti nízko. Je to
Česká republika, Slovensko a myslím, že Estonsko. Tak já k tomuhle tomu mám taky svoje vyjádření. Já jsem v roce 2010, když jsem se tím zabýval daňařinou a daňovými otázkama, tak jsem vymyslel krásný vzorec na progresivní zdanění, neměl pásma, byl kontinuální a měl jsem tenkrát propočteno, že do takových 40 tisíc, tehdy, ano, do 40 tisíc na tom nebudou lidi hůř. Jo? A dokonce to mělo takové možnosti, jako matematické možnosti, že jsem z toho mohl naopak ještě snížením ty linie toho zdanění naopak prostě přidat těm lidem, ano? Čili dotovat je. Zvýšit okruh těch, ano. Kteří měli nižší daň. Taky, ano. Čili tohle to, jenže a dokonce jsem to prezentoval v televizi 2010, musí to být někde na tom, kde jsme se prezentoval jako jednotlivý strany dovoleb, ano. Takže tenkrát jsem byl taky na to přizvaný a bohužel jako prostě nikdo o to neměl zájem. Neměl zájem a propagovala se přímá jednotný procento zdanění, ano. Ale když to nakonec proberete, tak to je právě ta nespravedlnost, bych řekl, v tom, jo, protože on to je zdaněnej malej jako velký, že jo. Čili to je další hnůj, který se zanesl do našeho daňového ráje, tak jako bych řekl. Takže i když o tom pravověrném, co jsem teďka říkal, že to ty pravověrní prostě nikdy nepochopili a neakceptovali, i když o tom pravověrném se nechá úspěšně pochybovat, protože pravicová vláda by nikdy nemohla zdanit pracujícím 2/3 příjmu. Je to přímo drzost pětikolky toto tvrdit a hlavně to dělat. A teďka na to vysvětlení tohodle toho. Tady nemáme jenom, pokud prostě budu zaměstnanec někde, tak nemám jenom to zdanění, který odvádím já, ale odvádí i zaměstnavatel. A k tomu ještě je ta sociální daň, zdravotní zdanění, teda, které se promítne teda do fondu zdravotních pojišťoven a sociální pojišťovny, ale tady lidi si neuvědomují, že platí ještě další daně do té sumy, o které jsem mluvil. Je to silniční daň, domovní daň, poplatky, cla, a když to všechno tohleto spočítáme, tak u zaměstnaného člověka to dělá 2/3 mzdy. A ještě k tomu musíme připočíst DPH. Ano, ale to tady říkám. A spotřební daň. Ano, spotřební daň a DPH. A toto nakonec tvoří i s tím, co zaplatí ten zaměstnavatel, 2/3 platu. Ano. Ano, to je lumpárna prostě tohleto. Takže pochopitelně já jako důchodce tuto daň neplatím, že jo, neplatím ani sociálně zdravotní, ale i tak to dělá kolem 30%, tohle to nějaký ten základ, který včetně DPH a silniční daně a domovní daně platím, jo. Takže každý, to právě proto tak udělaný, to platil úplně každý. Ano, ano, ano. Takže chci, aby lidi si uvědomili, že to není jenom to, ta základní daň ze mzdy, kterou se platí, ale že k tomu se v podstatě stát nás ožebračuje ještě o další položky, které jsem teď uváděl. A navíc, jak jsem před covidem spočítal, odcházelo ročně z našeho státu nezdaněno 400 miliard korun ročně. Komu pak asi? Jo? Korporacím. Ano, které mohly být částečně příjmem obyvatelstva, teda těch 400 miliard, a investicemi podniků. A některé údaje z pozdější doby byly ještě děsivější v tom objemu.
Zároveň vás informuji o tom, že se do nebe vynášejí akce financované z fondu EU, ale neříká se vůbec nic o tom, že si je Mirnyk Styrnic automaticky předplácíme odvodem 1% hrubého domácího produktu do unijní pokladny. Čili já jsem jako investičák jsem asi tři akce, které měly být financovány z Evropské unie, s pomocí Evropské unie, tak jsem je zpracovával a nahlíd jsem do té kuchyně. Tak za prvé, jak jsem říkal, tak je to dávno předplacené, protože tam to odvádíme a nikdo se o tom nebaví, ty peníze. Kolem 40, 50, 60, 70 miliard ročně. A nikdo ale taky o tom skoro neví. Nemluví, jasně. Bohužel, a to je potřeba. A jestli se potom vrátí 90 miliard, o něco víc teda to dělalo, to jako musím přiznat, tak nás odrbou zcela úplně někde jinde. Jo? Na těch odvodech. Takže do ty unijní pokladny odchází automaticky peníze, které prostě pak nám jako vracejí blahoskloně naspátek na nějaké ty akce, které oni potřebují, aby tady byly. Ano? Například ta infrastruktura by fungovala i pro ně, že jo? A to je jedna věc. Druhá věc je, o čem se taky nemluví a neví, že v podstatě ty akce financované z Evropské unie jsou o 25% předražené. A to seš ještě při zemi. A to jsem ještě při zemi. A další věc je, že ten investor, který to dělá, tak musí si zaplatit všechno nejdřív, veme si zpravidla na to bankovní úvěr, a pak dostane další rok po ukončení teprve něco nazpátek. Jo? Tahle ta sviňárna prostě tady funguje takhle. A o tom předražení víme všichni. Já jsem dneska četl, že tady ve vesnici má dělat chodník mezi dvěma částmi obce, které jsou, je to asi, já nevím, kilometr. Má to stát 12 milionů. Chodník. Bez sítí, jenom chodní, zhruba asi kilometr a půl, bude stát 12 milionů korun. No tak to tak odhaduju, že to je dvojnásobek toho, co jsme dělali, že jo? No ne, jenom ty, kdyby to nechali udělat normálně, ano. Tak by to stálo třetinu toho. No, takže takhle to jaksi vypadá s těma zakázkama, jo, které dotace je největší svinčík v systém dotací systém. Evropský unie. A nejenom to. Je korupční systém, ano. Nic jiného to nebylo od samého začátku, než aby si zavázali korumpovatelné úředníky v jednotlivých státech, ano. A mohli je držet pod krkem. Jo? To je korupční prostředí. Nic jiného ty dotace nejsou. Tak, takže to jsme se dostali nakonec vlastně té inflace, o které prostě tvrdím, že to je boj zvýšených objemů peněz vůči produktivitě práce, respektive vůči tomu ty hodnotě zboží. A tomu procentu Národní banky, že České národní banky, který stanovuje. Ta jim měla stanovit už prostě na 10% hned v loni a nečekat na nic, prostě až se to rozjelo. Takže druhým důsledkem, druhým problémem celé současné politiky je rusko-americká válka na území Ukrajiny a ty statisíce ukrajinských emigrantů, které tady z části živíme a nikdy se nedozvíme, jaké peníze na ně byly sumárně vynaloženy. Známe jsou jen ty přímé, ty pětitisícové příspěvky a dělalo to kolem 20 miliard korun za první rok, za těch prvních 12 měsíců války, ale jsou tu ještě další náklady. Na sociální služby, na ubytovací služby,
na zdravotnictví, které Ukrajinci tak rádi využívají, protože u nich je zdravotnictví placené. Náklady na školství, v minulosti náklady na dopravné. K tomu je třeba ale dodat, že na 80% ukrajinského prostoru se neválčí, jak potvrzuje řada svědků. A teď k věci s jednou mojí osobní zkušeností v této oblasti s Ukrajincema, ze setkání s Ukrajincema. Zašli jsme si s přítelkyní předposlední pátek srpnu na navigaci u Národního divadla na Pivovaru, bylo horko, že? A přisedli jsme si ke 4 mladým ženám a jednomu mladíkovi. Jak vyplynulo z té běžné řeči, byl to jeden Rus a jedna Ruska, 3 Ukrajinky. No, značková trička, značkové taštičky na řetízku, bílé značkové boty, 3 cm červené nehty, se kterými jistě chodí uklízet, péro na čelence a tak dále. Všichni v družném hovoru, jak se jim tu líbí. Ukrajinci a Rusové dohromady. Tak. Tak jsem si zaprognozoval a sdělil jim, že po válce nebůdět Ukrajina. Na otázku šta budět, jsem sdělil, že budět Kijevská Rus a Polská Halič. No pořádně jsem ty čupky vytočil, protože je jim jasné, že tím skončí jejich výlety do Evropy. Co z toho vyplývá? Že to jsou z 90% ekonomičtí paraziti, kteří jen využívají tuto válku, neválku a servilnost naší vlády k jejich emigraci. Je to zřejmé i podle SPZ-ek, které jejich SPZ-ek na jejich autech, kterými tady jezdí. Jsou to ty A0, jo, a prostě od Ačka, ale ne všecko to začíná. Ale prostě v podstatě ta západní část Ukrajiny za tím Dněprem vůbec neváčí. Tam občas přiletí raketa na předem určené místo. Jo, a jinak jsou tam poklidu. A varuji, pokud by mělo nastat příměří na Ukrajině bez vítěze a tomu zločinci Zelenskému zůstane jediný čtvereční metr volné země, zakládá to do budoucna další konflikt a další problémy. To by se nemělo připustit. Stejně se divím Rusům, že tu válku neválku nějak protahují. Co by jednoroční dobrovolník, nedobrovolník, bych si ze strategického vojenského hlediska myslel, že již dávno měli být se svým potenciálem ve Lvově. Nějak tomu nerozumím. Já taky ne. Nějak tomu nerozumím. Necháme na vojáky. Ano. Až tady bude pan Jaroslav Štefec, tak se na to zeptám. Já taky nevím, proč to taky. Ztrácej tím, bohužel prostě... Ale dostal jsem, že nás poslouchají i lidé v Rusku, kteří umějí česky a občas mi píšou, tak oni, by to sranda, oni mi píšou latinkou, ale rusky. Jo. Ne azbukou, ale latinkou, ale rusky. A někdy to napíšou i azbukou, takže to je problematičtější přeložit. Ale můžu ti říct, že už mi napsal jeden ten náš posluchač, Rus, že se tam začínají lidi bouřit, ne proti tomu, že se vede válka, ale že se vede tak zdlouhavě. No. A že Putin je váhavý. Ano. Tak tam to se tam jako projevuje ta nelibost. A oni tam všeobecně říkají, že Ruská federace válčí proti 50 státům světa. Celkem proti 50 státům světa. Jsem to počítal, ale to tak je. Jo. No, je to prostě prapodivné to. Strategicky to neúčinné. Prostě nevím, prostě co tím zamýšlejí tímhletím. Akorát přicházejí lidi o života a o zdraví. A, no právě. Jo, já jsem taky už jednou říkal, já říkám to znova, já se vůbec nedivím těm mladým klukům ukrajinským, že sem utíkají a že si tam falšují zaplatí modrý knížky, protože se jim nechce umírat za americký a cizí zájmy a za zájmy takového kokainisty, jako je Zelenský. Ano. Na druhou stranu, když už jsou teda tady zašitý v míru, tak by se tady měli chovat patřičně. Podle toho.
a neměli bych se chovat tak, jak se většinou chovají. Ale vím o tom, když jsem přišli a nadával jsem v autobuse třeba, nebo tak, tak jednou jsem seděl takhle v autobuse proti manželům, evidentně Ukrajincům, ale starším, kteří tady byli už, jo. A oni na ty mladý jako zrovna moc naladěni nebyli a nejsou. No ano, ty původní se tady ano. Byli. Ty nemají ty nově příchozí vůbec rádi. Ano, ano. Takže i tohle to já říkám také. Pokud se mě týká, ponechal bych tu jen ty Ukrajince, kteří tady pobývali a pracovali po prověření na žádné doklady, zdravotně prověřený a před 24. únorem 22. Jejich kolem asi 100 tisíc. S těmi ani nebyl problém. A všechny ostatní vymést. A stejně tak vymést všechny ty imigranty z jihu. Jo. To prostě si naše vláda dělá očko v Bruselu, že? Takže zakládáme si tu ale do budoucna pátou kolonu, to je to nebezpečí tohleto. Pátou kolonu, jakou má třeba Francie, Belgie, Švédsko, Německo v těch muslimech. A oni dostanou občanství Unie, dostanou volební právo nakonec a postaví si svou jedinou kandidátku. To je přesně to, co se děje na západě tohleto. V Anglii už ovládají. No jistě, 12 největších měst má muslima ve svém čele jako starostu. A mají i, sice to není muslim, ale nejaký to není rodinný Angličan, premiéra, jasně, je to Ind, že? Ano. Takže je to hinduista. No, takže dostanou prostě volební právo a tím je konec, protože my jsme rozdrobení v těch nejrůznějších malých stranách nakonec ve volbách a podle toho to vypadá. Ale tohleto psal Bill Warren v té knižce o tom, že takhle působí islám, že má tři okruhy, tři etapy ovládnutí nového území. Nejdřív tam přijdou první, kteří se chovají slušně a aby si lidi zvykli, že chodí v těch hijábech, ty ženský a tohleto. Pak tam, když si na to zvyknou, tak je přijde druhá etapa, že sem přijdou migranti, kteří zasévají strach. Vraždy, strach, zabíjení nákladňákama, pobodáním. Zkrátka musí mezi tím obyvatelstvem místním vyvolat strach z muslimů. A třetí ta etapa je, že sem přijde další veliké množství a jakmile přesáhnou 10, 12, 13% populace, tak už se budou dostávat právě, dostanou volební právo a dostávat se budou do správních celků a za chvíli tu zemi ovládnou tak, jak za možná ještě našeho života bude ovládnutá Velká Británie. Tedy, abych říkal přesně, Anglie. Anglie, ano. Protože Skotové a Irové a Velšení se tomu brání. Takže ten výsledek si skutečně můžeme ověřit ve Velké Británii, tak jak jsme teďka říkali. Jo. Já mám se svojí krátkou emigrací osobní zkušenost v 68. roce z Anglie, kde jsem tehdy pobýval. Zašel jsem si po 21. srpnu v Londýně na home office, dostal jsem labor permit do pasu a šel jsem si schánět práci. A postarej se o sebe, jak můžeš. Takhle to bylo. Pro vaši informaci, home office není náš home office, ale ministerstvo vnitra Británie. Labor permit je pracovní povolení. Tak tolik k té ukrajinské imigraci, se kterou se mnozí můžou po. A kdo všechny ty sviňárny Bruselu v minulých letech i dnes akceptoval a uplatňoval a hlásal tady něco jiného, můžete hádat. Máme zločineckou vládu, která kope jak Brusel a na to píská a podle toho to vypadá. Pokaždé, když se v diskuzi lidi diví, jaké jsou ve vládě blbci, tak se jich ptám, anebo říkám, to není pravda, není to účel, není účel i zadlužení našeho státu, aby nás mohly nadnárodní finanční instituce držet pod krkem a nebyly na to vybrány vhodné osoby do ty vlády, byly, které dostali úkol
jsou náležitě instruovány, jsou proškoleny a až vykonají svoji práci a odletějí do teplých krajin. A nesmrdí vše z Bruselu, z Washingtonu a z Aspen Institutu. Pokud chcete vědět víc, podívejte se na jejich seznam lidí z České republiky. Je jich tam od Soroše dost. Je jich tam hodně, ano. Tak. To byla ta kauza taky o prezidentských volbách. Neruda předseda odboru. Středula. Taky Aspen Institutu. Ano. Takže pak jeden přepustil Středula. Nerudovi hlasí, že jo, a bylo to. Ta se odkopala, tak se ano. Zase tak zájem. A teďka se snaží dostat do Evropské komise. Do Evropské unie. Cílem totiž je řídit zcela všechny státy unie centrálně z Bruselu do Lisabonské smlouvy. Centralizovat moc a následně ustanovit jediný odnárodněný evropský stát s jednotnou legislativou, centrálním řízením a jedinou bruselskou vládou. Nikými nevolených lidí. Jasně, protože volení jsou jenom členové Evropského parlamentu a Evropský parlament, respektive poslanci Evropského parlamentu nemají zákonodárnou moc. Ano. Ano, oni nemůžou navrhovat zákony, oni můžou jenom nesouhlasit. Ještě se to nestalo. Ano, ty jenom mohou schválit to, co jim Evropská komise přežvejká a předhodí. Ano, je to tak. Jo. Takže charakteristickým rysem současné politiky je kapitalistický klientelismus a jeho snaha o nastolení totální nadvlády. Jedině tak budou moci Deep State skočírovat svět dle svých představ a potřeb. Protože stávající monopolně kapitalistický systém je již překonaný, vyčerpaný a jak jsem uvedl podle těch zdrojů, vyvíjí se cyklicky v krizích, což ohrožuje jejich vládu. To je ten problém, že to ohrožuje jejich příjmy, jejich sesle, jo? A vládnutí. A tak hledají možnost, jak ovládnout svět. S touto snahou souvisí i likvidace naší armády, realizovaná již v roce 2001 zrušením vojenské prezenční služby. A jak jim lidi tleskali, jak se ruší armáda, ano? Tak naprosto účela blbost. Našich představitelů, ano. Tlak na přijetí eura, no nedej bože, digitalizace financí, nabádám vás, plaťte prosím, pokud možno v hotovosti, já to dělám taky, kromě toho, když platím, já nevím, 1000 nebo přes 1000, jo, protože jsem sám, jo, tak utrácím asi takovéto peníze za a platím větší hotovost, jenom když jdu tankovat. Já taky, ano. No. Já taky u benzínky platím kartou. Tak a ostatní prostě, i kdybych neměl, tak prostě tak to nekoupím. Kdybych neměl u sebe, jo. Takže a další plány podle Klause Schwaba a jeho New Deal s korporátním kapitalismem, což já hodnotím jako otrokářský program. Tohleto. Nazval jsem to tak v loňském roce, v tom jednom našem pořadu, jako pseudootrokářský řád. To není otázka jenom toho, jestli tady mám okovy a na krku řetěz. Jo? Takže ještě pár slov, respektive pár glosů a poznámek, které jsem si tady k současné situaci udělal. K digitalizaci financí. Nebylo to tady již někdy v minulosti? To je otázka tohleto. V prostší formě ale. Co takhle potravinové lístky? No fungovaly vedle peněz. Tak to teďka by mělo fungovat vedle peněz také. To též digitálně jenom. Prostě postoupila ta technika nebo ta... Místo lístku digitálně. Ano, ano. Takže
Co takhle lístky na benzín? Pamatuje se na to někdo? Já jsem jezdil nákladňákem, tak jsem fasoval červený lístky na benzín. A růžový? A, ne, červený a zelený na benzín. A zelený na benzín. Na naftu červený tak. A na benzín zelený. Ale Láďo. Já jsem to na benzín nejezdil, já jezdil nákladňákem. Ale já se pamatuju, že my jsme kupovali na růžový ty lístky, které byly. A nebo červený benzín byl. No to byl. To bylo dřív, to byl ano, červený benzín. Červený benzín. Ano, tak. To byl ten normál. Tak, ten kdo neměl ten benzín, když mu by tak jo, šahli do toho, do nádrže vytahli a ty nádrže byly tenkrát otevírací na motoru, no tak byl malér, no. Pořadníky na auto, pořadníky na byt, že jo. Čili to všechno v podstatě je na tu digitalizaci přichystané tohleto, jo. A co takhle uhlíková stopa, respektive dekarbonizace? Evropa má jen 8% dodávek emisí CO2 do ovzduší. A ostatní svět na to omezení kašle. To si neumíte představit tohleto, jen jak se to prodražuje produkci výroby a zhoršujeme konkurenční schopnost našeho průmyslu i zemědělství. Tady se jedná o potraviny pro nás, který už teďka máme na procentu, třeba vepřový maso je jenom 40% tady. Tady jsme byli přes za minulýho režimu. Ano? V roce 90 mám takový dojem, že jsme spotřebovali za rok asi 84 kilo vepřového a 60 nebo tak nějak kilo hovězího a kuřecího bylo míň a teďka se to tak otočilo, že to jenom hovězí už se skoro nekupuje. A 40% vepřového se jenom 40% z vnitřního naší produkce. Ano. No to je hrůza. To prostě podkopávají soběstačnost v potravinách našich. Když chceš zničit stát, seber mu obranný schopnost, seber mu potraviny, seber mu energie a seber mu děti. A teď si to promítněme prostě do toho současného stavu. Naprosto tak. Prostě vládně nám banda kretenů. To je tedy jednoduše a řečeno. A oni přece vědí, co dělají. Jo. Tady bych se zastavil a ještě odskočil k vysvětlení další glosa moje, ano. K vysvětlení principu zastropování cen energií, kterým se Fiala tak ráda chlubí. To slovo zastropování sní sice pro vládu dobře, jako a my jsme udělali, zastropovali jsme vám, bylo by to ještě vyšší, jo. Ale spíše by to mělo být maximalizování těch cen energií, protože ta cena jedné kilowatty by měla být od počátku na nějakých 3 korunách, ale pokud by tak bylo, elektrárny by ne... No jo, ale to je ten malér tohleto. Kdyby nezastropovali, nestanovili tu cenu vysoko, tak oni na tom vydělají elektrárny a ty elektrárny stáhnou o zisk. Kdežto obyvatelstvo ten zisk stáhnout nemůžou, protože u nás je to náklad. Jo? Takže tady a u podniků to též. Čili oni centralizovali ten zisk místo toho, tím zastropováním, centralizovali to u výrobce a toho zkásnou a původně počítali asi se 70 miliardama do státního rozpočtu. Jenže pokud vím, tak to dělá poslední výpočet asi 40 miliard, že na tom trhnou. U spotřebitelů to je tedy nákladem, ze kterého oni by nic neměli. Přesně podle hesla vlk se nažral a koza zůstala celá. To je celý její... Oni těm lidem vytáhnou ty peníze z peněženek, a o to jim nešlo. Ano. Protože pan Stanjura, elektrikář Stanjura prohlásil, že ať se to zdá podivné, tak Češi patří mezi evropskými národy mezi jedny s nejvyšším mírou úspor. A já dodávám, a ty si řekl, ty musíme dostat ty úspory. No. Tak to dělají tímhle způsobem.
Tak ta glosa k tomu zastropování. A mám tady ještě další glosu. Před časem vyšel článek na Seznamu, a je to minulý týden nějakého Poláka, Tomáše Pešinského, ale vyšel v češtině na Seznamu a říká, že bychom měli přijmout urychleně, a tam nabádá, jaký všechny výhody to bude mít, že bychom měli přijmout euro. Zaplať pámbu, pod tím byla smršť odporu, i když my odpůrci jsme většinou zablokováni, já taky, já tam nemůžu nic psát. Říkám třikrát ne, totiž máme-li vlastní měnu, máme vlastní daně v ruce a ovlivňují tím vlastní hospodaření. I když jen částečně vzhledem k tomu mezinárodnímu spolupráci nebo ty kolportaci, tak je to jenom částečně. V případě přijetí eura je to vše řízeno z Bruselu a z Frankfurtu, z Evropské centrální banky. A mám tu k tomu ještě jednu velmi zajímavou informaci. Máme i jednu z největších inflací v EU. Poslouchejte dobře. Jednu z největších inflací, jak jsem říkal, za poslední tři roky to je 30%, za pět let to je, nebo za šest let to je 50%. Ale jde o ty poslední roky jenom. Ale pokud porovnáme hodnotu inflace a hodnotu měny, tedy korunu a euro v čase, tak v roce 2019 bylo euro za 27 korun. Přibližně, že jo, já halíře tady nepočítám. Od té doby dosáhla inflace v České republiky 30%, letos koupíte euro za 24 koruny. A v červnu to ještě bylo za 23 a něco, asi 50, jo. To je hodně divné, že? Kde pak je to euro asi dneska? Mírných stejných prostě, jo. Jak řekla europoslankyně Evropského parlamentu Christine Andersonová, vidíme, že řada věcí je tvrdě prosazována Evropskou komisí, to je včetně i toho eura, ano. Na to narážím, ano. A na všech možných úrovních naší společnosti není tedy nic horšího než setrvání v EU, protože tato zločinecká organizace nás ničí s naprostou jistotou, zatímco destrukce Evropské unie nebo odchod z ní je alespoň nějakou nadějí na možnou nápravu. Tím tedy jen potvrdila, že EU jde rychlou cestou centralizaci moci a jde do pekel. S každou krizí nastupuje koncentrace kapitálu. Já bych tohleto zdůraznil, tohleto, protože to je vždycky důsledek krize, že centralizují banky, centralizuje se gumárenský průmysl, já nevím, železářství a tak dále. Společnosti prostě fúzujou jako důsledek krize. No, já jsem se dočetl někde, že krizi záměrně vyvolávají bankéřské domy, největší bankovní domy, protože na tom vydělávají právě na té krizi oni. Vždycky. Ale k té Evropské unii. Margaret Thatcherovou nemůže nikdo nabádat k tomu, že by byla načichlá komunismem nebo socialismem. A přesto, když ji nastínili, jak si představujou Evropskou unii, protože v té době to tak nebylo, tak ona řekla, pokud takováto Evropská unie se bude realizovat, tak to bude znamenat konec Evropy. A měla pravdu. Protože to, co se teďka děje, tak to je opravdu konec Evropy. Jakou jsme znali. Takže s každou tou krizi roste koncentrace kapitálu, což jsou fúze velkých společností, ano. A zároveň tedy roste snaha o kontrolu a ovládání ty společnosti. A jak to vypadá, jaký vývoj je u nás, jak vypadá vývoj na Slovensku? Je to fašizace. Fašizace bych řekl, Evropské komise podle Lisabonské smlouvy. Charakteristiky fašismu, a ať si to přeberete, že to neplkám jenom tak, tohleto. Já jsem dlouho bádal potom prostě charakteristiku nacismu, charakteristiku fašismu. To vůbec není o válce, tohleto. To je, fašismus je o vládě korporátů, o centralizaci moci, o byrokracii,
teroru úřadů a jediný, který je tam, je Führer, který byl představitel fašismu. A to bohužel, to se z té vertikální linie rozprostřelo do ty horizontální v podobě komisařů Evropské komise. Europoslankyně pokračuje ještě s tou sní, však nevaruje jen před Evropskou unií, ale také před WHO, která chce převzít zdravotní kontrolu nad celým světem. Šílenci převzali kontrolu nad naší zemí a velitelství je v Bruselu, řekla europoslankyně Andersonová na setkání strany v Magdeburku. Tak a ještě mám tady glosu z příčov letošních, tak aby lidi věděli, co to je. Je to vždycky setkání, skutečně vlastenecké setkání. To je jediný posluchači, nemusíš vysvětlovat, tady se o tom dobře často. Takže celým politickým vývojem byla protknuta i debata 19.8. v příčovech. Byla krásná, ale se závěrem posledního panelu, jak se tam vždycky tak čtyři panely, pět panelů, že? Co jsou témata? Nesouhlasím s tím. A to s výsledkem debaty o nasekaných dluzích dnešních politiků. Tedy nechat všechny ty zloděje a spekulanty odejít beztrestně do zapomnění. Ne, nikdy ne. Je třeba zavést trestní odpovědnost členů vlády i politiků. Zadluženost státu, jakou provedla tato vláda, je v rozporu s národními zájmy občanů i státu a je vlastní zradou. A podle toho je soudit, sléknout do tepláků a na pankrát s nimi. Měli by na to myslet všichni ti politici, kteří na tom participují, a připomenout jim, jak dopadl Emmanuel Moravec, Karel Čurda, Karel Vaš a další kvislingové, a jak pak asi dopadnou ti jejich poskoci z České televize, Českého rozhlasu, z iDnes, Seznamu, Respektu a z toho dalšího bruselského mainstreamu. A jak budou obracet kabáty svoje, to bude to zajímavé taky, jo? To je vždycky tohleto. Stále medituji o tom, kolika pašalíkům ta vládní politika slouží dneska. To prostě je neskutečný. Kolik lidí na tom asi participuje a kolika lidem ten hospodářský bordel vyhovuje. Já bych k tomu dodal, prokurátor Vaš se dožil za plného prokurátorského důchodu 94 let, myslím, do okolo 94, tak nějak 93-94. Zemřel až po roce 2000 a do smrti si užíval toho důchodu poměrně vysokého, aniž by od roku 90 byl jedinkrát pohnán před odpovědnost. Že já mám k tomu nějaký jiný, ale to teďka nebudu řešit, protože kdo pak se to oběsil z těchto prokurátorů? No, nebyl to Urválek. Urválek, aha, ano. Vaš, Urválek byl žalobce. On byl žalobce, ano. Ale Vaš byl prokurátor a nikdy ho nikdo nevyslíchal, ale tu je mladou Polodnovou, která tam dělala zapisovatelku, tak tu nakonec v 90. letech odsoudili, že jo? Jo. Tak to je zajímavé bude prostě, až začnou převlíkat kabáty. Tak prosím vás pěkně, ještě tu minutku, Láďo, já už končím tohleto, protože na závěr mám tady to svoje obvyklé heslo, že je třeba vystoupit z toho hnoje, který si říká Evropská unie. Ta je postavena na tuhém monopolně kapitalistickém společenském řádu, který je již u konce historických možností. Let lives Chexit. Tak, vážení přátelé, k tomu ještě se vrátíme s Karlem k tomu vystoupení z Evropské unie po přestávce. A vy můžete psát SMSky z dotazy na pana Karla Janka na telefon 731 720 756, a až si tam dopovídáme ten jeden jediný bod, tak tedy vystoupení z Evropské unie, co by to pro nás znamenalo, tak potom budete moct volat i přímo do vysílání. Takže my si teď dáme čtvrtelníky pauzu a zatím si poslechněte pár pěkných písniček a těším se na vaše dotazy a Karel jistě taky. Ano.
A já tady ještě jednou vítám ekonoma Karla Janka. Karle, vítej tady u nás ve studiu. Děkuju, ještě jednou děkuju. A já jsem slíbil, že se popovídáme ještě o jedné věci po přestávce. Ano. A to je vystoupení z Evropské unie. Mhm. Jsou tady lidi, kteří se hlásí k vlastenecké scéně a říkají, že vystoupit z Evropské unie je nesmysl, protože bychom šíleně schudli a lidi by to těžce odnesli. Já tvrdím jinou věc. Já tvrdím, že oni vycházejí ze situace, která v současné době je nastavená. Když 90% obchodu je jenom se Západem, s Evropskou unií. Tady máme, kdyby tady došlo ke změně systému, vystoupili bychom z Evropské unie, přestali bychom se řídit jejími nesmyslnými pravidly, tak začneme obchodovat s velmi významnými východními trhy. Rusko, Indie, Čína, Malajzie, Indonésie. To jsou ohromné trhy. Ano. A teďka se tě ptám, co by bylo lepší. Jestli bychom částečně schudli a měli bychom to tady tvrdý, ale zůstali bychom zachovaní své právní, a nebo budeme v tom teplíčku té Evropské unie a budeme čekat, až nás totálně jako národní stát zničí? Jak to vidíš ty? Jak to vidím já? Částečně jsem už na to odpověděl, na tohleto. A já se oba, to je v té otázce, co, že medituji nad tím, prostě kterým lidem to ten bordel vyhovuje, jo, na konci toho pořadu. A bohužel tvrdím, že je tady tolika lidí, že radši budou pod tou knutou Evropské unie, než by korunu jako oželeli. Jo, bohužel prostě tohleto. A že pro tuto pakáž volej znova. Teď to jsou normální lidi, 50% lidí prostě je, nebo podle těch voleb to vypadá necelých 50, teda mají mi, když odečtu ty malý drobný, jo, tak 43% získala ta pětikolka. Tak ze všech voličů tedy. Tak, takže bohužel prostě oni v té unii stále podle té masírovačky vidějí to, tu spásu. Ale já mám jiný ještě možný řešení. Ta lumpárna, ty okovy, ty ležejí v Lisabonské smlouvě. Tu především negovat tady. To ale nejde. No, bohužel, no. A pro ten prvopočátek, tím bychom měli totiž politickou i hospodářskou moc v ruce, no, ty zákony. Proto, ta byla no, proto to bylo udělané tohleto. Já mám ji přece doma, už jsem z ní tady jednou listoval. To prostě to je to, co jsem prvé říkal, to je centralizace, fašizace celý evropský politiky, tohleto. Čili ta možnost jistá by byla v tom zachovat Schengen, a tím pádem mám daně v ruce, tím pádem mám zákony v ruce, tím pádem mám možnosti s kýmkoliv. Máme tady ještě EFTA. Ano. Ekonomická a hospodářská smlouva EFTA. Tak, ale v tom, v čem jsme, je prvotně zlikvidovat naši vazbu na Evropskou komisi. No, jistě. No. Podívej se, Velká Británie, když odešla, trvalo to dlouho, protože Evropská unie tomu bránila. No jasně, dva roky jim bránili po volbách. Jo, a pak teda dělali všechny možné sankce, vyhrožovali, kolika budou muset miliard euro platit, neplatili nic, protože řekli, že to platit nebudou. Krátkodobě na 1,5 až 2 měsíce jim klesl kurz libry, aby potom vyskočil na nebývalou výši, když se ukázalo, že v podstatě... A zase jsou lidi, kteří tvrdí, ano, ale Velká Británie je ekonomicky napojená na Spojené státy. Doprčit se práce. Kde jsou největší? 70% světových zásob nerostného bohatství je na Rusku. Ano, ano. Kde je kde jsou největší státy světa, největší trhy? Indie, Čína. Indie, první dneska Čína, ale, Malajzie. Ale, tam se obrátit. Pokud pominu ty politické sankce, tak tomu
hospodářskému sektoru je šuma fuk, kde budeme. To potřebuje prostě mít volné ruce. Čili minimum firem z evropských odešlo po odchodu Británie z Evropské unie, tak minimum firem odešlo z Evropské unie, teda z Velké Británie. A to jenom proto, že není byl vynakládaný šílený tlak z Evropské komise. Jo. A teďka zase na závěr jenom jeden jediný příměr, jo. Starý Řím. Na čem zkrachoval? Senátoři se tam bavili o tom a hádali se tam, jestli má být voda v těch veřejných lázních teplá víc nebo míň. Přitom jim ty sluhové otroci nosili ty pochoutky všechny, dělali tam teploučko. A kousek od Říma jim tam už řádili vandalové nebo barbaři, to byli germáni tehdy. A za chvilku bylo po římském impériu. My tady budeme tak dlouho brečet, že bychom tady mě zchudli, kdybychom chtěli z Evropské unie a z NATO, až nás to zničí. A pak zase budeme plakat nad rozlitým mlékem a nasprávě na pochopitelně, že by to nějakou dobu trvalo, to, co jsem říkal, to zemědělství je na polovině produkce, kterou jsme tady měli. Jo. Ale další snahy o její zničení. To je rok další, než se obnoví tohleto. Rok, ale víc. Tenkrát, když byla nějaká pandemie krav, a teďka nevím, která ne, slintavka, bylo to něco jiného. 6 let to trvalo. V 70. letech to bylo, jo. 6 let trvala obnova. A teď to, si vám museli... jenom kolik kravínů, vepřínů, ovčínů. By se muselo znovu... By se znova muselo postavit, by se to zničilo, jo. Bohužel, tak tohle to... Bylo by to krutý, ano. Ale zachránili bychom se. Takhle. Protože to jsme absolutně... Konec. Absolutně v rukou zmetku. Teď oni chtějí unitární, jak jsi to správně říkal. Nikým nevolená Evropská komise nám tady bude říkat naše zákony, diktovat jejich zákony, jejich daně. Ale těch je 10 000. No. 10 000 zákonů, předpisů, pokynů, jo, že, co oni všechno chtějí. A teďka další bláznoství je s tou elektrodebilitou a tím předpisem 7. Ta norma, ekologická, padlí na hlavu, že se to... To je schválně udělané nakonec. To všechno k omezení prostě... Ke zničení Evropy. Ke zničení, ano. Ano, ke zničení Evropy. Tak já se podívám, jestli přišly nějaké dotazy, přišly, takže SMSky, takže se dám hned do nich. Po rozdělení Československa na Českou republiku a Slovensko jel premiér Zeman na Slovensko odpouštět dluhy. Jaké dluhy a jak vysoké? Děkuji, Alena ze Zlína. Nevím kolik, tom, taky nevím. Tady se rozdělil majetek dvě třetiny ku jedné třetině, včetně zlata na 56 tun a 26 tun, nebo 28 tun, jo. To Slovensko si to nechalo, my jsme to slavnostně prodali. Tošovským, zločinec taky. Ano. A prodal to za 1/6 současné hodnoty zlata. Ano, prodal to v době, kdy to zlato bylo nejméně ceně. $330 za unci bylo tenkrát. Takže paní Aleno, nevím, jaký by se odpouštěli. Vím, že se to, jak říkáš, rozdělovalo. Ano. A další věc. Čím dál tím víc se ozývají Češi, kteří volají, to je moje otázka k tobě, Karle, že Československo nebylo rozdělené, že trvá, že by jsme měli se vlastně vrátit Československu. Tomu máš ty, už mě to jednou vykládal, tohleto. Já se ptám, proč těm Slovákům chcete sebrat jejich vlastní republiku? No. Když oni toužili tisíce let?
Víš dobře, že tam jezdím, mám rád ty, mám tam kamarádku, ano, mám tam, jezdím rád do těch termálů jejich, no. Vynikající prostě. Takže mám i tyto debaty. Já se i tam ptám, jak by to dopadlo, kdyby ten Mečar s tím Klausem se dohodli nebo nedohodli na nerozdělení a na referendu, který tady požadujeme, že jo? Já si dovolím tvrdit, a že tady by neprošlo to rozdělení a na Slovensku by skrz toho byl velký řev. Jo? Takže by stejně došlo ke konfliktu. Bohužel s těžkým srdcem to říkám. Jo? Pochopitelně v těch kruzích, ke kterým já tam jezdím a známí, tak ty jsou optimističtější, bych řekl, jo, než tohleto. Ovšem, oni si neuvědomují dneska tu situaci, kdy tam řvali na náměstí, že jo, o čehůnech. Ano, ano, ano. Jo. Takže já si myslím, že máme ty jejich... Máme nadstandardně dobrý vztahy ano, se Slovenskem. Zaplať pámbu. Nikdy za unitárního státu jsme takhle dobrý vztahy neměli. Tak. Nechme to tak a přestaňme nesmyslně volat o nějakém znovu sjednocení, protože by se, a že neplatíte to, platilo to, platí to, uznaný jsou to jenom výkřiky, podle mého názoru jsou to výkřiky lidí, kteří se na to chtějí zviditelnit, protože to nemá vůbec žádnou podstatu ve fakte. No, fakt je tenkrát, že jsem to oželel těžce taky, jako většina Čechů, tohleto, jo. Ovšem, když právě si promítnu tu situaci tehdejší, jakože jsem ji vnímal velmi citlivě, tak nemohlo by to dopadnout prostě líp, než to dopadlo právě díky teda, a dneska těm mladým Slovákům už o to vůbec nevědí, ty už vůbec nevědí, o co jde. Ne. To v těch starších... Češi taky ne. No jistě, v těch starších kruzích, ano, tam se o tom pobavíme a naopak oni mě tvrdí, že jsou jako přístupní na v tom referendu, že by byli přístupní, ano, jako ne rozdělení. Ale nevěřím tomu prostě. Vždyť si vem už jenom, já mám nejmladšímu vnukovi je 25 let. A když byl malej, tomu bylo asi 13, 12, tak jsme poslouchali v televizi společně nějaký film slovenský a on tomu nerozuměl. Jasně. A říkal, bohužel. Co to je za cizí řeč, já tomu vůbec nerozumím. No. My jsme tomu rozuměli naprosto, no jasně, rozumíme vůbec, naprosto vůbec normálně. Dokonce bavit se můžu. Ty dnešní už neumějí slovensky. No. Je to přesně to, jako moje rodiče rozuměli polsky. A já už ne. A nebo dědové německy. No tak německy se člověk učil, že jo? Ale hodně lidí rozuměli, uměli polsky. A to už se taky neumí. Slovensky taky neumí. Jasně. Tak jdeme dál na další SMSky. Dobrý večer, pánové. Dnešní pořad je fakt bomba. Chtěl bych vám oběma vyseknout poklonu. Jsem na stejné vlně. Pevné zdraví a silné nervy. Držme spolu a vytrmejme boží míli melou. Váš Jiří Langmajer. Takže poděkování především tobě, Karle. Jdeme dál. Zdravím do Svobodného rádia. Duo skvělých a větrem ošlehaných vlastenců. Par excellence. Pánové, dnes ani nedutám a hltám každé slovo. Tak moc vám to hraje a atmosféra ve studiu je určitě v topu. Chtěl bych se zeptat dechberoucího pana Janka, jak se dívá na to, že kolaborantské vedení státu údajně nakupuje zlato, i když je teď na maximum. Co zatím asi vězí? Určitě nějaká levota. Díky za skvělý a nádherný pořad. Přeji vám oběma neutuchající drive a častější vystupování na nejlevnějším vlasteneckém médiu v České republice. Hajde, zastavím se. Tleskám a smekám, Bohdan ze Slezska. Aha, tak. Ano. Díky. Já přemýšlím nad tou otázkou právě, jo, a nevím, jestli to je pravda, že to zlato nakupujou, jo. No to by značilo jedinou věc. Jedinou věc, i když je šestkrát tak drahý, jo, já jsem to počítal, ano, přes dolar,
na unci tenkrát. Když jsem to, když ano, jsem, cena je za ano, unci, měl jsem to tady ano. taky. A napadá mě jediná věc, totiž buď to cítěj pár dolarů, nebo euro. Proč by jinak nakupovali draho zlato, když by tyto dvě věci nehrozily? No tak pár dolarů hrozí každopádně. To v každém případě, jistě. Protože stát BRICS, co jsem si dočetl, jestli začne fungovat BRICS, tak to jde do hajzlu. Funguje, teďka mají přijmout, nebo mají jednat o přijetí dalších 6 států a dalších 30 států se o to uchází. Ano. A já jsem někde četl, že v případě, že si je vemou, tak by to dělalo 70, že to se tam uchází. Velký státy, jasně. Indie, 1,5 miliardy. Indonésie, 200 milionů. Takže by tam bylo 74 světový populace. Ano. By bylo v tom BRICSu, když to u toho petrodolaru jako rezervní měny by byly jenom ty anglosaské země a jejich v podstatě domínia. Ano. Takže to je hrozí. A tím, kdyby padnul euro, teda dolar. Padne euro. No jasně. To je celkem jasný. Jiná věc mě nenapadá, že by byli tak prozřetelní v Národní bance nespolitizovaný. Ne, taky tomu nevěřím. Že by začali kupovat. Oni nakoupili tenkrát za to nějaký ne akcie, dobropisy západní. V minulosti nejvíc kupovali zlato Čína, Rusko, Indie. No jistě. To jsou největší zásoby zlata mají tyto tři země. Ano, ano. Právě proto, že chtějí udělat ten zlatem krytej juan nebo rubel, to ještě se neví. A no, pravděpodobně to bude ten jan čínský. Ano, protože to je silnější jan nebáče, tak, že jo. No. Takže ty tak kupovali, no. Takže možná, nevím, já o tom jsem nikdy se nedočet, nevím. Takže máme tady telefonát, dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapole, zdravím pana Karla Janka. Dobrý večer. Dobrý večer. Skvělej pořád, úplně zase skvělý informace, děkuji vám za to. A s tím zlatem, když přeci Tošovský to prodal, když bylo zlato na nejnižším minimum, jo, tak v té době vlastně Tošovský nám prodal veškerý zlato. Teď jsme to tady říkali. Ano. A už jsem to měl kdysi jako pořadu, jako hlavní... Ano. Tak já poslouchám každý den Svobodné rádio, každý den už 10 let. Pomalu, jo, takže já jenom děkuju právě Svobodnému rádiu za to, že vysílá, protože takhle to je. A chci se zeptat Čechů nějakou zpětnou vazbu, aby nám dali Češi, že strávili, že já osobně na dovolený nebyl třeba už 9 let, 8-9 let jsem nebyl na dovolený. A já jsem na dovolenou do Čech. Jo, Čechy jsou pro mě a Morava prostě srdcovka. Ale zpětnou vazbu od nějakých Čechů, kteří byli v Chorvatsku, kteří přijali euro, protože poprvé letos byli na dovolený za eura. Tak bych chtěl nějakou zpětnou vazbu od posluchačů, který na dovolenou jezdí. A děkuju moc a dobrou noc. Dobrou noc. Tak ono to stačí jenom to, co se píše, že Chorvatsko je tak drahé, toto doby tak zdražený, že se tam nevyplatí jezdit. Uh-huh. A je to i zásluhou toho eura a zásluhou taky, že v loni díky k tomu covidu šílenství byla ta sezona, takže chtějí si nahrabat. Vysloveně. Ale samozřejmě, to je stará známá pravda, jak se přijme euro, tak se všechno rázem zraží. Bylo to ve všech státech, které přijali euro. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta. Vše v dnešním pořadu je krutá pravda. K meritu věci. Dny na to údajně několik tisíc návštěvníků a názory, co čtu, že lidé mají zájem o vojenskou techniku. No dobrá, chápu. Ale v této situaci skoro každý za 5 minut 12 před eskalací války
Ostatně naše vláda se s tím ani netají, tak dle mého názoru měla být návštěvnost minimální a dotaz. Buď jsou návštěvníci na to přesvědčení vládou, anebo nevědí nic, děkuji a přeji zdraví. MC podepsán. Tak ty dny na to, Karle, co to k tomu? No, ví o tom, chlubil se Fiala, že tam bylo přes 100 tisíc nebo 150 tisíc. Já jsem viděl fotky a mně to nepřipadalo. Ne. Zřejmě to jsou spíše technická stránka té věci, ta letecká technika a podobně, než ta politická. Ano. Bohužel, prostě, no. Tak se to, čili no, oni z toho čerpají. Ale co říkáš na naší, ne, já říkám, že to je největší Mutterland naší vlády v historii Československa od roku 18. Ta paní, co má ty dvě jména, ona, Pekary Adamová, ta prodejkyně neúspěšná telefonům, jaký to řekl Andrej Babiš. Tak co říkáš na to, že ona prohlásila, že zatímco byli na Mošnově příznivci NATO a politiky NATO, tedy války, tak na Václavském náměstí tam byli lidé, kteří jsou příznivci Varšavské smlouvy. Já jsem byl na tom Václaváku také, ano, a nebudu odhadovat, kolik za téma praporama se od zhora až dolů se to skrylo. Pak je ten, že to bylo trochu míň než ta největší na jaře, co byla ta demonstrace, ale i tak to stálo za to. Na jaře odhadovali na 120 a teď na 100 tisíc. No. No. Takže to... Takhle to asi vypadá. No, ale co říkáš na to, co říká Pekarová, že ty, co se tam byli na tom Václaváku, takže podporují Varšavskou smlouvu. No, je blázen. To prostě... Ale u celý tyhle ty politické garnitury prostě oni ztrácejí rozum. No, ano. A soudnost. Tahle ta dáma. Ne, Láďo, jak jsem to prvé... Říkal prostě, oni jsou naplánovaný, vybraný, naprogramovaný, zaškolený, zaplacený, ano. A jedou v této linii, to je celý. Ke zničení, přesně tak. Jasně, pak odfrčí do teplých krajin. A do nevodce, že Mouřenin odej, už udělal svou práci, Mouřenin může jít, bude to stejně odnovu, no. Oni to stejně potom odnesou, znajíc každý vykašle. Ale víš, co největší tragédie? Můžeme si za to sami. No jistě. Protože tady byly volby a já se obávám, že byly poslední svobodné. Ty byly cinknuté, to tomu věřím, ale nebyly otočené. No, a to já se obávám. Teď očekávám za 14 dní, už ani ne, za 10 dní, co bude na Slovensku. Já taky. No, zatím jsem hovořil se Slovenskem včera dost dlouho. Tak tam zaprvé Slováci, tato vláda toho Hegera, ještě na poslední chvíli, tam natáhla šílené spoustu muslimských migrantů. Především Bangladeš, Pákistán a Afričani. Všechno muslimy. A ten můj zdroj říkal, že to rozmístí do malé vesnice, že jsou tam ubytovny, že ti migranti převyšují počet těch domorodců. No, tak jak na Itálii, na Lampeduze. Hmm. A že jsou tam už normálně zaznamenané případy, že normálně vtrhnou do rodinného domku, totálně ho vykradou, protože jich tam přijde 15, odnesou od jídla přes pití, úplně všechno, co má nějakou hodnotu, a nic se jim nestane. No to je ono. Takže, a říkal ještě ten můj zdroj, ono se to převrhne i k vám. Takže nejenom, že to takhle je v Anglii, ve Francii, v Itálii, ale tahle ta vláda vlastizrádná slovenská Hegerova, původně Matovičova, tak ta ještě na poslední chvíli tam dělá takový debrikule. Je to hrozný. Stále se musí ptát, není to účel. No je to účel. Každou touto eventualitou nebo situací
je potřeba si klást tuto otázku? Já pokud vím, tak jsem se zase ptal, jak tam jsou poslední preference. Tak Fritzův směr má asi 25%, ale bylo mi řečeno, že to je určitě ponížené, že tam má ohromnou podporu, takže snad vyhraje ty volby. To je jedna věc sice, ale druhá věc, kým se staví vládu? Obávám se, že to bude ta Republika. No, Republika, to by bylo skvělý. Nebylo by to skvělý. Ne, pan Marček, který ho chci zase pozvat, tak ten ji spolu zakládal, odešel od tamtuť, protože říká, že se sfašizovala. Sfašizovala se. To je blaha. Není to blaha. Ne, tak počkej. Kdo to vede Republiku? Nevím. Teď. Jo, akorát mi to... Vypadlo mi to taky. Jdeme dál. Dobrý večer do studia. Otázku nemám, ale dnes dávám panu Karlu Jankovi velkou poklonu za excelentní vystoupení k současné vnitropolitické mezinárodní situaci. Kabátníci určitě budou, ale nesmíme zapomenout, jak se říká, za chyby se musí platit. Zdraví vás účastník z Příčov, kdy jsem měl možnost s vámi krátce hovořit. Zdravím i pana Kapala, Oldřich Bureš. Mm-hmm. Asi s tebou hovořil. No, hodně lidí mě poznalo. Když jsme tam v loni byli, tak se ke mně hlásili taky lidi. Hlásili se ke mně. Další otázka, teda do SMS-ka. Dobrý večer, pánové. Vážený pane Janko, člověk by řekl, že ekonomika nebude nejzajímavějším tématem. Ale vaše bombastické shrnutí působí jako nejnapínavější detektivka. Bohužel případ zatím neuzavřen. Velmi, velmi doufám, že jedna věznice na Pankráci nebude stačit. Moc děkuji za fantastický souhrn. Bolí z toho srdce Miluška Weinerová. Děkuju. Tak, co by si řekl paní Milušce? No, že jí moc děkuju a ať to dá dál. Tak, vezmeme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Jdem přímo do vysílání. No samozřejmě, jako vždycky, já to jinak nedělám. Ano, pane Kapale, tady Michal, zdravím vás tam oba. Gratuluju panu Jankovi k tomu jeho spravedlivému rozhořčení, že už si nevybírá slova a zašle na korektnost. Takových lidí potřebujeme co nejvíc, protože takový projev rozsvěcuje plamínky v mosti v těch tupých ojrovcí, kterými jsme. Ale teďka k tomu, co chci říct, ona... Ta Pekarová s Adamovou v těch dvou svetrech teďka měli výjimečně pravdu, ani o tom ty dvě holky neví. Protože ta návštěvnost na NATO to skutečně ukazuje stupiditu tohohle národa, který není schopný dát si dohromady dvě a dvě a v podstatě se byl dívat na všechny ty hračky, který od teďka bude tak drsně platit, že nebude mít ani na žrádlo. Jo, a to je ta neschopnost prostě tady těch českých zombiků, konzumních hloupých ovcí, já už tady jako ke svým spoluobčanům si taky servisky naberu, protože je to banda digitálních zombiků, který nechtějí nic vědět a myslí si, že to zase nějak projde, ale tentokrát ne, to je cílený útok úplně už jako na celou civilizaci a vůbec na celou tu kulturu, nejenom ekonomicky, oni nás chtějí prostě zabít. Evropská unie má cíl zabít nás, on to vždycky byl fašistický projekt. Já už se zlobím na lidi, kteří tvrdí, no kdyby se to vrátilo někde tam k tomu volnému obchodu, to nikdy nebylo. Už EHS zakládali přímo originál fašisti. Ano. A nebo jejich děti a dneska Evropskou unii vedou vnuci originálních fašistů. Ano. Jo, z druhé světové války, to by si lidi měli uvědomit. A ty jejich cíle jsou stále stejné. Když se podíváte, co chtěli udělat ze školstvím, potravinářstvím a tak dále. Ano. Jo, to, co chystali pro porobené země, tak to se dnes přesně inkluze. Děje. Inkluze. Kodex alimentaris, ano, zničení školství, kultury, LGBT. Odepření přístupu k jídlu, jo, a tak dále. To jako, to tam prostě bylo, to je pořád stejný. No a dokud to tenhle národ nepochopí, tak nic. A já už tvrdím, že ne, že my opravdu potřebujeme padnout skutečně až na hubu, protože lidi utíkají ke všemu možnému, jenom aby se nemuseli s tou pravdou potkat. Bohužel. Ale tentokrát už bude pozdě. Už se z toho nedostaneme. No, to je o to zásobování těma potravinama tady zajistit.
Jo, a jakmile to nebu, no. jakmile to uškrtěj, tak si ty lidi oni totiž si neuvědomují ty lidi, no. že stačí, aby ty řetězce, které tady ovládají, no. na týden zavřeli a pochcípáme hlady. No. 95% potravin jde přes obchodní řetězce, no. západní obchodní řetězce, přes no. těch 8 řetězců. A mají no. kolem 360 jenom ty potravinový, ano, co jsou, ale oni tam mají další zboží. No, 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 no. A mají 360 miliard ročního obratu. No tak on ten korporátní fašismus, co si budeme povídat, skutečně se ujal vlády mnohem víc než za dob třetí říše, aniž by musel vystřelit, protože no. uplatil hloupé Evropany konzumem. Ano, ano, ano. A hloupí Evropany, než by začali myslet, raději se nechají zabít. Ten myšlení je pro evropskou ovci mnohem horší než smrt. Prosím vás, přímo mě berete tohleto, jak se říká, z huby a přemýšlím nad dalším pořadem na toto téma. Ano? Tak to vám fandím už, aby byl. To mi vždycky chvilku trvá, víte? No, ne, tak je zase dobře, vy to máte podloženo, skutečně, já beru čistě. Tak, tak jo, hlejte, aby jsme se dostali taky na další, děkuju moc. Samozřejmě, mějte tak, se, chlapi. Taky se, mějte se, hezky. Budeme muset bojovat. Ano, ano, ono nic jiného nezbyde. Ano, naschledanou. Tak a my jdeme na další SMS-ku, abychom pokročili, protože jich je tady dost. Dobrý večer, naprosto s vámi souhlasím. Doufám, že tu vlastizrádnou spanštělou lůzu stihne nejvyšší trest. Jen mě napadlo, jestli by, pokud bychom se konečně dostali ven z EU a NATO, se nám nemstili ekonomicky nebo nás dokonce neobsadili vojensky. Čert nám toho prohnilého západu byl dlužen. Děkuji a zdravím vás, Blanka T. z Brna. Já se toho taky bojím. No to právě, když jsme byli u Anglie, že jo, kde prostě rok to trvalo, než se vymanili prostě z těch sankcí. O to, že kdybychom chtěli vystoupit, tak vem si, proto ta naše vláda podepsala tu smlouvu, okupační smlouvu s Amerikou, se Spojenými státy, kde, jak říká Jirka Kobza, tam není jediný slovo, a říkal to Radek Koten, který měl v tom výboru bezpečnostním, tam není jediný slovo o obraně České republiky. Hmm. A teď si vem, kdyby Česká republika se změnila tady vláda a chtěla by vystoupit z Evropské unie a my tady budeme mít americké jednotky, kdo nám zaručí, že neudělají něco to, co se stalo v 68. No jistě, jistě. Nikdo. Prostě budou chránit svůj kapitál. Přesně tak. Jako si to chránili, ano. Rusové tu svoji ideologii. Ale tam byla jiná podstata. A tam, já vím, že byla jiná podstata. No. Tyhle budou chránit svoje prachy. Ano. Takže nedělám si iluze, i když hovořím tak, jak prostě... Já mám z toho, co píše paní Blanka, mám taky velké obavy, jistě. Že já se vůbec nebojím. Odkud o to jde? Karle, já se vůbec nebojím, že by nás napadl Putin na nějaký... To je nesmysl. Bojím se těch Američanů, co budou tady. Tak. Protože ty tady budou, aby nás hlídali. Abychom byli poslušní pejsci. No jistě. Tak, dobrý večer. Já jsem zvědavý na ty volby na Slovensku. Zatím to vypadá, že Babiš převzal rétoriku Fica a platí, že jak na Slovensku, tak v Čechách. Tak uvidíme, píše Jiří. Víte? No, nejdřív host. Já to sleduji také, tu slovenskou politickou scénu a fandil bych tomu Ficovi, aby v těch volbách zvítězil, ale zvítězil tak, aby byl schopen sestavit vládu. Ano, ano. Protože v tom momentě, kdy budou mít s republikou, nebo já nevím s kým, to je jedno s kým, 49%, tak tu vládu nesestavějí a buď to by byly nové volby tam, a nebo úřednická vláda. Spíš, což by to, ne, to by vyhovovalo ty pičutce jejich na to, aby mohla jmenovat vládu. Ano. To je taky možná, ale já si myslím, že oni to získají tu většinu v tom jejich parlamentu. A co se týče Babiše, víte, on ten Babiš je kulatej. Paktuje, jo. Už teď se paktuje s ODSkou. No. Už teď mají tajný schůzky
a už teď propočítávají v příštích volbách v roce 25, že by si mi dali nebo nedali dohromady 101 mandátů. Pokud se ujistí, že by dali 101 a víc mandátů, tak ODSka s nikým jiným do voleb nepůjde a udělají dvojkoalici ODS a ANO. A jestli si myslíte, tak, že se tady něco změní, ano, změní se, nepostupovali bychom tak rychle, postupovali bychom pomalu, ale postupovali bychom stejným směrem. A stejným směrem, ano. Přesně tak. To je to, co prostě Babišovi vyčítám a proto jsem to i dneska vzal z jedné body na čisto. Jo? Ano, ano. Protože něco jiného říká v Bruselu, něco jiného říká tady. Něco jiného... A jeho bez europoslankyně. No, co děláš? Ano, Jourová, ano. Ta je Babišová. Ano. Ta Dlabajová, ta další, jak se jmenuje, ani nevím. Ještě jedna tam je. Mm. Ta je europoslankyně. Když to jsou protičeský názory, jak Rom, a to jsou... Jedou s Jourovou v jedné lajně. Takže nedělejme si o Babišovi iluze. Přesně tak. Kdo pak podepsal Istanbulskou smlouvu? No takhle, ale ještě není ratifikovaná. No, já není, doufám, jo. Že ji neratifikujou. Ne, no. Dobrý večer, pánové. Jak odhadnete volby v září na Slovensku? Zdraví Michal 62. No. Teď jsme o tom hovořili. Zopakujeme, doufáme, že Fico sestaví vládu. Ještě. A sestaví vládu, většinovou. Ano. Já bych řekl, že ty Slováci v tomhle tom jsou napřed, Láďo. Že jsou politickým vývojem, že jsou napřed. Oni u nás to ještě nevykrystalizovalo k tomu. Ano, ale uvědom si, že či oni u nás tady zatím ještě nás odsuzují všechny, koho kdo vadí, ale ještě nás nezabíjejí, jako zabíjeli prezidenta. Ano, generála, že jo? Generála. Ještě se tady nevraždějí. Lučanskýho. Cože? Lučanskýho. Ještě se tady nevraždějí lidi, k náhodně vybraní lidi, no. Aby se přes jejich smrt padla vláda. Je to víc v rukavičkách. No. Jo, takže to tady ještě není. Mm. A to je jedna věc. Druhá věc. Slováci jsou mnohem prudčí na nátury než my. Mm. My jsme takový knedlíkový národ. Slováci jsou borovičkou odkroje. Závidím jim to, teďka jim to závidím. Tak jsou daleko ostřejší než my. Jo, takže já teda taky věřím, že vyhraje Fico a že se staví vládu. Tak. Dobrý večer, pánové, díky za pořad. K zlatým rezervám letos došlo ke zvýšení zlatých rezerv o 1,54 tuny na 13,5 tuny. S tímto záměrem šel do funkce i současný guvernér Michl, že bude zlaté rezervy zvyšovat. Tak uvidíme, co bude v následujícím období, píše paní Marie. No, bavili jsme se o tom prvé, takže... že jo? A je otázka skutečně, jaký je záměr a co zatím je? Já si tak maně, Karle, pamatuju, že před druhou světovou válkou si státy taky dělali zásoby zlata, aby měli na zbrojení. Jo. Takže nevím. Jdeme dál. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Na CNN Prima News byl Balšínek z Echa. Ti hajzlové už začínají obracet. Situace je opravdu vážná. Zdravím i skvělého hosta Tonda z Vysočiny. Ano, já jsem četl pana Balšínka, který se ve svých glose, já nevím, jestli to čet, Karle, posmívá právě Pekarovi a našemu mainstreamu, protože když byl ten milion chvílek na Václaváku a já jsem viděl fotky z milionu chvílek a vedle bylo z toho z sobotního demonstrace a ta fotka z toho milion chvílek byla v době covidu, kde tam byly větší rozestupy, když to tady to bylo nahňahňané. No. A ten Balšínek se smál a píše na základě těchto fotek,
že zatímco u Milionu chvílek mainstream psal, že tam bylo 120 tisíc lidí, jo, když tam nebylo, tak tady, že tam bylo pár tisíc. Jo. Ano, jo. Ano. Takže možná se začínají obracet, ale kdyby začínal mainstream obracet, byla by to známka toho, že se začíná ta zatuchlá voda v tom rybníku trošičku venit. A nebo loď potápí. A nebo se ta loď potápí, to tak je možný, ano. Tak, jdeme ještě dál. Hezký večer. Prosím, kdo podepsal Lisabonskou smlouvu za Českou republiku? Díky. Miroslav Zajíček, Chcimír z Mochova. To je známá věc. Podepsali premiér a nesli se k tomu a potom ji podepsal prezident Václav Klaus, který ji podepsal až jako poslední prezident celé Evropské unie. A jenom po nátlaku, že už se začal tvořit lékařský tým, koncilium, který by ho v případě nepodpisu Lisabonské smlouvy prohlásil za nesvéprávného, zavřel ho do bláznice a zbavil ho prezidentského mandátu. Až pod tímto hrubým nátlakem to prezident Klaus podepsal jako poslední prezident celé Evropské unie. Věděl ho dobře, jako řekl, co jim jde. Ano. Moc dobře věděl. Víte, zkuste si lidi sehnat tu Lisabonskou smlouvu někde. Já mám ještě smlouvu Evropy pro Unii. Předchozí. To byla Evropská ústava. Ústava pro Evropu. Ano, ano, ano. A to je v podstatě, Lisabonská smlouva je totéž, co má 400, asi 8 stránek a jenom jsou ministři Evropy nahrazeni komisařem. Jo. Jinak to v podstatě koresponduje přesně s tou Lisabonskou smlouvou, s tou ústavou pro Evropu. V referendech, proto se Lisabonská smlouva už nedělala přes referendum. No jistě, protože odmítla to Francie a Holandsko, myslím tenkrát, nebo Belgie. Holandsko, myslím, odmítla. Holandsko a Irsko, myslím. Irsko. Takže ty odmítli právě tu ústavu pro Evropu. Takže udělali to též, jenom to, že to rozšířili, napsali to Lisabonskou smlouvu a referendum nedělali. Svině jsou to. Dobrý večer všem, pane Janko, pane Kapale. Jsem vděčná za Svobodné rádio a za vaši debatu. Chci se zeptat, prosím, jaký je vlastně dobrý konec úspěšné demonstrace? Nemá se třeba sepsat nějaký papír z požadavky, nebo si to pletu se stávkou? Fiala podle Radiožurnálu se prý nebojí, alespoň všichni vědí, že tu máme svobodu. Děkuji, Emma. To si pletete právě ze stávkou. Stávky, když to dělají odbory, tak mají požadavky určité a ty chtějí prosazovat. Tahle ta demonstrace jenom naznačuje nevůli lidí s touto vládou. A nenávist k této, vládě. Ale ještě jedno, tam je, byl tam bufek jako za nezávislé odbory a ten byl vynikající. Na rozdíl od ceduly. No a teďka jak ho nazvat ještě, víš, no, přemýšlím. To je kolaborant. To je normální odborářský boss. Boss. Který spolupracuje. A kůň Soroše. Ano, a kůň Soroše, víte, ano. Čili od toho nemůžete nic očekávat. Je otázka toho, aby ty lidi přešli skutečně po ty nezávislé odbory a bojkotovali středuly. Já se divím, že středulu ještě nesvrhli ty odbory. No. Já se divím. Ano. Tak a jinak ty požadavky se u demonstrací nepíšou, nebo u demonstrace jsou jasné požadavky, které tam zazněly na řečništi demise vlády. Tak, ale a volali to lidi. Ale ta vláda zatím na to kašle, na tohleto. Úplně. To prostě tuto nezajímá. Přesně, jak jsem to řekl, má svoji linii, zaplacený jsou, nashledanou. I kdyby tam protestovalo milion lidí. Bohužel, vím o tom, chodím tam také, jenom proto, aby prostě se to vědomí těch lidí, ta příslušnost projevila. Tak. Vážení přátelé,
To bylo závěrečné slovo Karla Janka, dnešního hosta. Vláďo, já ti děkuju. Zdravím všechny posluchače a příznivce tohoto rádia. A někdy zase nashledanou, u mě to chvilku trvá, vždycky si píšu takový glosy nebo taková témata, která prostě pak dám jednou za čas dohromady a vystoupím tady. A kdykoliv mi zapíše nebo zavolá Karel, už to mám pohromadě, no tak se tady objeví. Tak, děkuju. Mějte se všichni hezky. Tak to vám přeji já taky. No a zítra od 8 hodin večer tady bude Tomio Okamura. A vy, kteří jste se v průběhu času ptali otázky na Okamuru, tak si je pamatujte, co vám vždycky říkal, a můžete se ho přímo zeptat. Protože nemá cenu, abych to zprostředkovával, když se můžete přímo zeptat. Od nás ze studia Beta je to všechno. Já se s vámi loučím, přeju vám dobrou noc. Tak, dobrou noc a nashledanou někdy zase.